Ahoj děti, strana na depsanách 4 je zakončena čtvrtým cvičením. Prosím, společně přečteme zadání. Přečti, vyber a napiš. Takže začneme tím čtením a vybíráním. Použijeme interaktivní cvičení. Přečtěte. Vyberte. Barvička nebo ukažte. Na kopci stojí hrad. Další. Vybrat. Pes má dobrý čich. únoru bývá mráz. Na záhon sejeme hrách. Koupíme tmavý chléb. Tak a jste připraveni. Nyní, prosím, přerušte video a vypracujte sami. Tak, dejte se do práce. Vraťte se, porovnáme řešení. Hotovo? Tak, slibované řešení otevřu, zvětším. Na záhon sejeme hrách. Slovo hrách jste napsali hr a -ch. Na konci tečka. Vybrali jste ho zde. Na kopci stojí hrad. Hr a d. Tečka na konci. Výběr zde. Pes má dobrý čich, č i ch, háček, měkké i, ch či chu. obsali jste to tady z toho místa. V únoru bývá mraz, m, r, a, z, dlouhé a, tady jste obsali, že je tam z na konci mrazu, na konci věty tečka. Koupíme tmavý chléb, ch -l -e -b, chleba, na konci je b, a obsali jste to z tohoto místa. Máte? Všechno dobře napsané, obsané, výborně. Velká gratulace.